Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 9+, plus, odčítání 11-, minus, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů vybarvěte geometrická tělesa a pojmenujte je. Tak podle příkladu. Příklad 9. Plus 2 a mám to podle něho vybarvit. Mám zde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 červených. Čeho červených? Juj. Jo, já už vím, uh, ty krychle, jo, 9 červených krychlí, to by souhlasilo. Plus 2, to znamená, že mám 2 červené krychle přimalovat. Plus 1, plus 2. Tak, kolik pak to je? Tady je desítka takže mě se ty dvě rozložily jednu do deseti, jednu přes deset, takže 9 plus 1 plus 1 rovná se 11. 9 plus 2 rovná se 11. A co jsem si říkal, že to je za geometrické těleso? Já to tady mám ještě to, uh, dopsat. Krychle, jo, krychle. K, R, I, H. Krychle. Por tvrdé i je to tvrdá souhláska. Tak jdeme na další příklad. 9 plus 6. Takže zelené co? Ano, správně slyším kvádry, čili krychlé. To bylo to první. Teď je kvádr. Já si to kvádr. Já si to radši napíšu hned, abych na to nezapomněl. 9 jich tady mám a mám jich přidat 6 plus 1, tak to je 10. 2, 3, 4, 5, 6 a za desítkou ještě, ještě 5, takže 9 plus 6 rovná se 15. Tak zkusíme ještě další příklad, 9 plus 3, takže 9 plus 3 žluté co? Koule, i hned dopíši. Koule, výborně. A kolik pak to je? jednu jsme doplnili do deseti a ještě dvě přes deset, takže 9 plus 3 rovná se 12. Takže takhle to budete dělat, rozumíte, ale pro jistotu si ještě zopakujeme názvy těch geometrických těles. Tady to špičaté, trojuhelník kolem do, do kola. co to je? Aha, jehlan. Je... hlan. Nahoře kruh, dole kruh a válí se s tím. Co to je? Válec. Válec. Válec, čárka. Válec. Dole kruh a kvá špička. Kužel. Kužel. Tak. Krychle, kvádr, koule, jehlan, válec, kužel. Výborně, tak geometrická tělesa jsme si zopakovali, příklady znázorníte, vypočítáte. Pak já si myslím, že se do toho můžete pustit.